Milé ženy, já vás vítám u dalšího krásného povídání, u krásného rozhovoru. Tentokrát s mým hostem, s Románkou Zinou Masi. Románko, vítej. Děkuju za pozvání, za přivítání a těším se. No a my děkujeme a hlavně já děkuju, že jsi přišla, že jsi přijala. Mě Romanka přijde jako velmi zajímavá žena, pro nás ženy, inspirativní. A tak jak já jsem mi před chvilkou říkala, Romanka má takový svůj projekt, používá takové věty, které prostě se mnou hodně rezonují. Mimo jiné je Romanka majitelkou studia krásy v České Třebové, Enie se to jmenuje, a hlavně také autorka projektu Krásky učí krásky. No tak to už z názvu, milé dámy, vyplývá jako hodně toho, co nám má nebo může Romča předat. Romča jinak pomáhá uvědomovat ženám, aby si jakoby uvědomili svoje hodnoty, svoji krásu, svoji přitažlivost, svoji sexualitu. A hlavně se mi líbí její věta, že pomáhá žít nebo dává odvahu ženám žít život a dává odvahu ženám nebát se svého věku. A tím pádem jsme u našeho krásného období menopauzy. Ale já si myslím, že se to může týkat jako nejenom menopauzy, ale opravdu některé ženy mají různé pocity i v mladším věku a pak třeba i ve starším. Takže vlastně je to pro všechny ženy. A ještě se mi moc líbí jeden z takových záměrů Romči, že ukazuje ženám, jak žít ve své síle a sexualitě, jak být stále přitažlivá a nejen sobě, a hlavně sobě. Takže Romi, řekni nám, jak jsi vlastně na tohle téma přišla, protože já vím, že za tebou je taky jako takový příběh, tak jako za každou z nás, a jak jsi vlastně přišla na tohle téma ty? No, já než jako začnu k tomu konkrétnímu, co se ptáš, tak já si s dovolením tuhletu tvoji úvodní nahrávku budu pouštět. Každý den jako svoji mantru, protože to bylo tak hezký, když ti to někdo jako hezky zaobalí a když si vlastně jako kdyby i zvědomíš, jak ten druhej to jako smýšlí, nebo co prostě, jaký tvoje projevy na druhýho působí, jo. Což je hezký. A možná já i od toho začnu, to mi tak teďka hezky jako si i navedla, protože to je právě přesně o tom, že já jsem si uvědomila, že když člověk žije svůj život, že když žije svoji jakoby smyslnost, já si to tam rozděluju, já si hraju s těma jakoby slovíčkama, to znamená, když žije svůj smysl života, svoji jako smyslnost, svoji podstatu a tu nost, jakože to je ta plnost, plnohodnotně žije ten svůj život. A já se dívám na svůj život a na to, že jsem jako žena, jako na dar a rozhodla jsem se, že si ten prostě dar chci prožít, že ho chci žít, protože život se má žít, život je taková hra, máme si ho jakoby hrát, to jsou takový ty moje jako kdyby mantry, jo, s kterými já hodně pracuju. A já jsem kolik let byla v takový tý více jako kdyby mužský síle, jo, že jsem prostě působila v korporátu, byla jsem na nějaký manažerský pozici, byla jsem tak nějak plus minus v té době úspěšná, ať se to vezme z jakého úhlu pohledu. Přizpůsobovala jsem tomu i jako styl oblečení, aby prostě člověk jakoby působil nějakým způsobem jakoby důvěryhodně a jako razantně nebo sebevědomě, nebo jak se to jakoby prostě vezme. No a pak začaly mi do života jakoby přicházet impulzy. A takovýhle impulzy přicházejí do života úplně každému, úplně každé ženě, jenom je potřeba je jako kdyby vnímat. No a to souvisí s tou jako druhou částí a s tím, jak já jsem si jako vlastně nastavila teď, že pomáhám ženám držet tu odvahu, protože ty impulzy přicházejí každému z nás už i třeba od dětství nebo v mládí, prostě v průběhu celého života. A vždycky je dobrý a důležitý a vyplatí se nám, a tak to prostě v životě je nastavený, že když ten impuls dokážeme nějakou svojí mírou odvahy uchopit, každý má svoji míru odvahy, jenom je dobrý jakoby o ní vědět a uchopit ji a udělat nějaký krok, který v tuhle chvíli je před tím člověkem, před tou ženou, před sebou, tak začne kráčet tu svoji cestu a ty věci mu začnou
přicházet. No a mně se začalo jako odehrávat to, že já jsem si jako žena přála mít dům, teda jako žena, jako dítě jsem si přála mít dům služeb. Mně se líbilo, jak se přijde do domu služeb ještě tenkrát v době prostě do 89. roku, když to nebudu tu dobu No, pojmenovávat, tak vlastně se přijde do toho domu a žena může jít doleva, doprava, nahoru a je prostě vyjde a je hezká, je o ní opečováno. A s tím já jsem se sem narodila. Prostě mi se ta péče o tu ženu vždycky líbila, protože žena, když je opečovávána, tak prostě roste a krásně, ať je jakákoliv. A jo. A vlastně tak jsem si ten dům postavila, to je o tom, o čem jsi mluvila. To byl takový jakoby první impuls, že já jsem si vlastně jako dovolila postavit něco, co jsem si od jako mládí přála. Ta doba se hodně proměnila, ten dům, já už mám 20 let a dneska už to není jenom ohledně služeb, ale je to i jako rozvoje žen. Já tam pořádám i nejen, že sama konzultuju, ale zároveň tam pořádám i různý workshopy a dávám to k dispozici lidem, kteří pracují s lidma i nejenom v té vnější stránky, ale i z té vnitřní. No a pak vlastně začaly chodit jako kdyby další impulzy. A já jsem úplně plnohodnotně nežila svůj takový jako sexuální život. A protože když se řekne jako sexualita, tak to v hodně lidech způsobuje takový jako kdyby určitý tabu, nebo se na to dívají jako kdyby zvláštně. Ale ta sexualita je alfa omegou nás žen. Je to za mě koření života, ať už jako soukromého, nebo partnerského, nebo pracovního. No a já jsem té sexualitě začala jako kdyby říkat ta smyslnost, protože na jedno slovo smysl života, vnímám to svými smysly, dělám to plnohodnotně, tak když oddělám tu pomlčku, tak to je smyslnost a to je vlastně sexualita, nějaký nový pojetí. Takže já jsem se k tomu dostala přes různé věci v životě, které mi přicházely. Ať už přes manažerku pomůcek erotických, který jsem jednu chvíli dělala, protože mi do cesty přišly, tak přes nějaké svoje studio. A nebo i přes to, že jsem si vlastně změnila svoje jméno a založili jsme nový rod, což s tím taky souvisí. Ale Hani, já bych takhle mohla povídat asi 2 až 3 hodiny, možná ještě i víc. je to... Takže Máš... musíš mě včas zastavit, anebo já ti budu dávat prostor, dávej signály. Povídej, klidně. Nebo, Ne, tak... nebo tak možná já to ještě teďka jako, já tam úplně slyším nás ženy mnohdy právě v té menopauze, kdy a já se snažím to ženy naučit taky, abychom vlastně ten život užívali plnohodnotně, protože já jim vždycky říkám, že teď je to období, kdy je ten čas jenom pro nás, kdy my máme doslova sbírat ty nejšťavnatější plody, ovoce prostě a fakt si to užívat. Ty to máš zase ještě z jiného úhlu pohledu, takže mně se to jako krásně pojí. A fakt je, že setkávám se s tím velmi často a já jsem jako možná nebyla ani výjimkou, nebo ne úplně tak, ale měla jsem tam taky jako pár chvilek, kdy ty ženy vlastně tím, jak se dostávají do menopauzy, tak jim se výrazně mění tělo. Prostě přibírají na váze, vyrostou jim prsa, potí se. Oni se pak dostávají do takové jakési nesebedůvěry, do toho, že se sami sobě nelíbí a vlastně tak nějak jako si podkopávají v uvozovkách nechtěně nějakou tu svoji sílu a vlastně pak jakoby popírají zároveň i tu sexualitu. Některé ženy to mají i tak, že se začnou třeba před tím mužem stydět. Jiné ženy třeba cítí určitou suchost, tak prostě je jim nepříjemná. Ale já si právě myslím, že v tomhle období právě té menopauzy o to víc bychom o tomhle tématu měli mluvit a že bychom v sobě tu smyslnou ženu jakože měli probouzet. Ať už jsou to různé přípravky nebo různé věci, které nám v tom můžou pomoct. Ale co nám poradíš, nebo co ženám ještě doporučíš, jak v sobě jakoby zbudit znovu tu ženu? Jo, když mají tyhle pocity, jak prostě fakt jak si to otočit, abych fakt jako se cítila, já dneska už to tak mám, jo, jakože jenom řeknu tu kontrovers, jako tu druhou stranu, že dneska, dřív jsem byla taky v té mužské energii a tak dále a dneska už se prostě cítím jako ta žena, prostě hezky, jemně a prostě to tělo je takový souzní se mnou. Takže co bys poradila ženám, jak v sobě znovu probudit vlastně tu ženu?
Já to mám tak, že jednak jsem začala nosit šaty. To byl úplně takový jakoby prvotní impuls můj a já vlastně dneska nic jiného nemám než šaty, ale to neznamená, že všichni ženy mají nosit jako furt šaty, ale prostě je to styl oblečení pro mě, kdy prostě žena je žena, že má prostě jakoby ty šaty. To znamená jakýkoliv projev svůj vnější, který bude připomínat tu ženu. Další věcí je, že žena má se nechávat o sebe pečovat. A zase pečovat můžeme z toho pohledu, že budeme někam chodit, kde nám někdo dá péči. Ale pečovat znamená taky o to, že si dovolíme, aby muž byl ve své roli, ve své jakoby síle a bude pečovat jakoby o nás. Já jsem zrovna teďka, než jsme spolu začali, měla konzultaci, kdy vlastně se mi žena ptala, kam jedeš na dovolenou, protože odjíždím na dovolenou. A já říkám, já vlastně nevím, protože já jsem dovolila svému muži, aby to naplánoval a dala jsem jenom přání, jak bych chtěla, aby to vypadalo. A teď se těším, protože to bude s takovou tou veškerou péči. Ale to neznamená, že všechny ženy to mají dělat taky, ale jenom nechávat jako o sebe pečovat. Ale co je za mě velkým tématem a já si myslím, že jsem tohle ještě ani jako nezdílela, Tíhaně, a to souvisí s tou menopauzou. Protože mě dneska bude 54 roků, za měsíc něco. A já jsem zhruba před těma 2 lety, plus minus 3, začala mít menopauzu. A opravdu takový ty klasický, jako kdyby projevy té menopauzy, ty návaly a všechny tyhle ty věci. Ale já jsem to tak nějak, když to řeknu úplně a teď do úvozovek, jako a fakt jakoby s láskou v srdci, ale to slovo jiný neumím použít, aby nebylo jako hrubý. Jako kdyby rozsexovala. Jo. Protože já jsem začala pracovat víc jakoby s erotickými pomůckama. S tím, že to mě to nenahrazuje jakoby partnera a nic takového. Vlastně mě to jenom zvědomuje moji intimitu, moji sexualitu, moji smyslnost. A to nejsou jenom klasické pomůcky, které si člověk představí pod vibrátorama a těmahle věcma. Ale to jsou různé věci, které prostě souvisejí i s tou smyslností, ať už je to od různých jako kdyby peříček anebo dalších věcí. A mně se ti odehrálo to je moje vlastní zkušenost, že já jsem po 4 měsících menopauzy, kdy jsem víc si hrála se svojí smyslností a vnímala jsem a uvědomovala jsem si, jak důležitý jsou doteky a vnímání vlastního těla, sebe jako ženy, a dovolila jsem si ty prožitky, tak já jsem se vrátila do menstruace. Jo. A vlastně asi to je i normální standardní stav, že menopauza chvíli možná nemáš a pak jsou nějaký další, jakože zase třeba máš. A pak mi to dělá ještě i to, že když mi třeba měsíc jako kdyby by vypadnul, a nebo mám mít po nějakým cyklu jako menstruaci a jsem v nějakém kontaktu s větším množstvím žen, kde je ženská energie, a ty ženy třeba já už úplně dneska i jako vnímám a cítím, když nejsou úplně v té ženskosti, je tam určitá nějaká stránka té vlastní nesebehodnoty ženy, tak já začnu menstruovat za celý svět, říkám, jo. To prostě se mně odehrává, protože já to jakoby vnímám, že to je ten projev, že jo, i jako té ženskosti, ale to neznamená, že ty ženy v menopauze se rozmenstruují a vůbec o tom jako takhle, ale chci tím říct, a to právě potvrzuje to, co ty si, Hani, jako říkala, že tahleto období té menopauzy, ale samozřejmě nejenom to, i pro jiný ženy, je nejvíc klíčový období v ženy proto, aby další třeba polovinu svého života, protože já furt říkám, že v těch 50 letech jsme klidně v polovině svého života, všechno se prodlužuje. Jsme už jako velký holky, víme, co a jak budeme mít a chtít. My můžeme už teď žít to, že se budeme užívat svoji vlastní jako hodnotu. Svoji tu ženskost, máme méně starosti a můžeme žít to, co chceme my. A tím vlastně si i prodloužujeme ten život, ten aktivní život, když budeme prožívat svoji smyslnost. Protože když jsme v té smyslnosti, jsme v té síle a najednou nám věci přijdou jinak je vnímáme. Máme víc energie, mnohem víc energie mají ženy, které jsou ve své smyslnosti nějakým způsobem prožívají svoji intimitu, ať už je to s partnerem nebo bez, nebo společně, jakoby prostě. A zároveň i s tím souvisí pracovní naplnění, protože
ženská práce a ženská hojnost je spojena s ženskou intimitou. To je prostě spojená nádoba. A když my jsme jako v prožitku, tak máme nápady, máme sílu, máme silnou intuici. To je nejvíc, že máme fakt tu intuici velkou. A dokážeme s tím pak něco dál dělat. Jo. A hlavně ženy jako i chlapy, i ty partneři, to jsou důležitý členové jakoby našeho života. Ale ty chlapy vlastní svoji sílu, mají díky prožitku s námi. A prožitku, ne jenom, že to je, ale díky prožitku. A to je jako nejvíc za mě. Romy, já úplně, mi tady tak skáčou ty myšlenky, jakože. Já jenom chci popsat ten pocit, když vlastně ta žena potom žije tak nějak, jak se říká, jako vědomě, že si uvědomuje to svoje tělo, přijme tu menopauzu jako svoji kamarádku, protože ona bude nedílnou součástí našeho života a dostane se do té síly, tak potom mě to úplně evokuje takový ten pocit, jak se říká, pevná v kolenou nebo pevná v kotnicích, že fakt jako můžeš si stoupnout a říct, hele, já už dneska můžu úplně, co chci. Já můžu dělat, co chci, já můžu říkat, co chci, já si můžu užívat, co chci, mě nějaký tabu a mýty prostě, hele, to vůbec. A když člověk to má takhle v hlavě, my to vůbec jako nechceme zlehčit, že prostě fakt jako jsou ženy, které mají velký hormonální výkyvy a opravdu velký ty fyzické projevy, ale pravdou je, a já to fakt řeším dnes a denně si to jako uvědomuju, že když máme vůči tomu dobře nastavenou mysl, tak to všechno snášíme jako s daleko větším nadhledem a s daleko větší lehkostí. Já bych ještě jenom řekla... Jenom prosím tě, Hani, já tady mám důležitý bod, jo, za mě. Tak to já opravdu jako vnímám. Pokud žena má ty silnější prožitky té menopauzy, jakože fakt jsou takový ženy, a je mi to jasný, jakože prostě to je, tak za mě je to impuls a signál s tím, že není ve své úplné ženské síle v její, jo, protože každá máme potenciál pro svoji vlastní, ne podle druhý. Musíme to žít to svoje. Ale možná taková rada, která by mohla ženám pomoct, když fakt prožíváme menopauzu nějakým způsobem jakoby nepříjemně, ať je to jakkoliv, tak existuje spousta věcí, které pomáhá na přírodní bázi jakkoliv. Ale vedle toho by bylo dobré, jak říkáš, s tou myslí pracovat, tak i pracovat s tím, že si zkusím nacítit, přijmout nebo vyhledat nebo cokoliv, co tam mi brání v té ženskosti, že tam určitě bude červík. Jo. Stopro, včera, já to potvrdím, protože včera jsem to zažila s jednou klientkou, která mi říká, že jako ona těma slovama vyjadřovala, jak byla doslova naštvaná na tu menopauzu, že se nestihla rozloučit se svojí menstruací, protože ona ji měla na rozdíl třeba od některých žen, ona ji jako vnímala velmi dobře a měla ji fakt ráda. Tak ona ještě vůbec není v tom přijetí a teď momentálně jako s tou menopauzou bojuje s ní naštvaná. Takže opravdu tady jsou ty body toho, že to přijmeme. Hele, je to tak, jo, prostě je to vývoj a tak. Pojď, budeme kamarádky. Já vždycky říkám, lépe, ve dvou se to lépe táhne, tak teda buďme kámošky, protože ta cesta bude příjemnější. A mám tady ještě takový jeden bod, který jsme třeba nezmínili s ohledem i na tu svoji ženskost, sílu, sexualitu, že je velmi podstatné o tom s tím svým partnerem mluvit. Prostě on totiž neví, mnohdy neví, co se v nás děje, jaký máme pocity, on neví, že teď třeba prožíváme suchost, je nám to nepříjemný, tak je opravdu dobrý se s nima o tom bavit, nejenom s partnerem, ale i s rodinou samozřejmě ne o sexu, ale o těch svých pocitech, protože oni potom dokážou být i ohleduplnější, protože chápou, jak ti je, a ta ohleduplnost tobě pomáhá k tomu zněžnění, k tomu jako zjemnění, k tomu dovolit si, jo, hele, jsem taková, jo, takže takhle je to v pořádku. Teď je to takhle v pořádku. Jo, takže myslím si, že ještě jak sobě probudit ženu, že to je ještě další taková nemalá rada. No a k té sexualitě, k tomu, abychom si to krásně prožívali, tady nezapomenu, že nám zmínit, že Romanka totiž má naprosto famózní, teď si ho musím objednat, Romy, prosím tě, feromonový parfém, feromonový, jakože opravdu na každé ženě voní jinak a má ho jak pro ženy, tak pro muže
A určitě vám sem dáme odkaz, kde si ho můžete pořídit. Romy, řekneš nám jenom něco třeba málo o tom parfému, aby ženy jako věděly, že ho fakt prostě musí mít doma? Hele, no, musí mít doma. Je to o tom, že ty feromony, my jde o feromony. Parfém Ano. vznikl jako z toho, že prostě parfém, protože jsem se k tomu jakým způsobem dostala a ten vesmír mi to zprostředkoval, protože jsem se téhle smyslnosti otevřela, ale feromony jsou vlastně jako látky, esence, které vlastně vytahují jedinečnost té ženy. To znamená, vytahují její jedinečnou vůni, její jedinečnou jakoby sílu. A o to mi jde. O nic, jako kdyby řekla v úvozovkách, jinýho mi nejde. Proto na každé ženě voní jinak, protože vytáhne tu její silnou vnitřní její esenci, tu vlastní. No. A vlastně jsou jakoby takovým pomocným, podpůrným, jakýmkoliv jakoby nástrojem toho, aby ta žena, a nejen ta žena, mám to teďka vlastně i už pro muže, protože to jsem dostala takový impuls, vlastně byla v té své síle, ale jenom díky tomu, že vlastně vyzařuje tu svoji vlastní esenci. Jo. Takže to jsou feromony a my přijdou, že prostě ty feromony jsou to látky, které normálně přirozeně nám patří, tak proč je k tomu nevyužívat? Jo. Přesně tak. Je to taková malá drobnost, která prostě pro nás bude potěšující a další takový vodítko prostě k tomu svému já. Romanko, nicméně, my se známe asi rok a když jsme se potkali poprvé, tak jsi mi říkala, že vodíš ženy na zámek a já jsem si říkala, co to jako je? Pak jsi mi říkala, že jim vlastně dáváš nebo otvíráš, nebo dáváš jim klíč k jejich dalším dveřím. Tak pověz nám aspoň v krátkosti něco tady o tom, co to vlastně je. To vlastně souvisí hlavně i s tím jakoby tématem, jo? Protože tím, že vodím ženy na zámek, dneska už to třeba nemusí být vždycky jenom zámky, někdy dělám i jednodenní akce nějakým krásným prostředí, ale párkrát za rok ten zámek vždycky jako dělám. A je to o tom, že já vlastně umožňuji ženám, aby si stouply do té své ženskosti. Vždycky to jsou aktivity, víkendy nebo jednodenní akce, kdy nechávám ženám zažít tu esenci té jejich jakoby ženskosti, krásy. Má to svůj vždycky samostatný program a je to v tom, aby si stouply do té své ženské síly, třeba jakoby v té ženskosti, v té kráse své. To znamená, že i pořádám modní přehlídky a ty jsou součástí těch zámků a vlastně ženy, ty normální ženský, nechávám si stoupnout do role modelek, ať jsou jakýhokoliv věku, jakýhokoliv tvaru postavy a mír, nebo jakýhokoliv povolání, aby prostě si to zkusili. Na druhou stránku ale zároveň, aby si zažili i ten pocit, že když mají nějaký dar a něco umí, tak aby prostřednictvím těch vernisáží, krásy a rozvoje, jak já tomu říkám, aby ukázali to těm ostatním ženám, anebo aby si stoupli do té své, jakoby, do toho svého povolání, do toho svého pracovního zaměření a zrealizovali to a ukázali to těm dalším ženám. To je pro mě hodně velký, protože v momentě, kdy jakýkoliv drobný krok ta žena udělá a stoupne si do toho svého tématu, tak je to prostě velký a pak se nastartovává cesta. No a ten klíč s tím souvisí, protože já jsem nositelka klíčů, tohle mám podle různých těch filozofií a těch všech jakoby věcí, které jsou. A nositelka klíčů znamená, že navnímávám a vidím jakoby potenciály nebo věci, které ty ženy by mohly dělat, ať už jakože je to táhne, anebo že to mají v tom svým nativu nebo v nějakým tom svým podle té určité nějaké filozofie, ať už je to horoskop nebo cokoliv, takže to mají prostě v tom nastavení. A jde jim to do cesty, tak já vlastně jim pomáhám otevřít ty jejich dveře té komnaty, ať už tím, že jdou na ten zámek, nebo jdou na nějakou tu akci, a nebo jenom samostatně v rámci konzultací. A jim říkám, že tím jako otvírají si dveře a kráčejí na té cestě, protože i ta cesta je a ten život se žije jedině, když se chodí, když se kráčí a každý krok je důležitý a každý krok se počítá. Já jsem to zažila, teda po kouskách. Zažila jsem modní přehlídku s ženama, jinýma modelkama a musím říct, že pro mě to bylo úplně, tam byla úplně prostě famózní energie, jiná, to je nepopsatelný, takže jestli někdy bude Romča pořádat přehlídku, tak prostě 100% jděte. Zažila jsem i jeden takový víkend, takové jako propojení s ženami, ochutnala jsem kousíček vlastně toho tvýho ovoce, co tam pro nás ženy máš.
A mě to třeba posunulo obrovsky v rámci vlastně mýho projektu, v rámci nových znalostí, nových prožitků, takže za mě to má prostě úplně jako neuvěřitelnou sílu. A úplně na začátku, když si srovnám, že na začátku mě vlastně vůbec netrklo, co by to jako mohlo být, tak teď prostě, tak jak říkáš, fakt je to prostě úplně obrovský. Takže nádhera. Takže Romanko, co chystáš teďka v nejbližší době? Na co nás můžeš třeba pozvat, nebo ostatní ženy? No, tak asi nejbližší jako akci, kromě dílčích aktivit, které já dělám pro ženy, které jsou v nějaký mý komunitě, že jo, samozřejmě, tak to, ať už to jsou nějaké konzultace nebo aktivity dílčí, tak to asi tady zmiňovat nebudu, ale jedna taková možná větší akce, kterou bych teď mohla zmínit a vlastně už ji mám i v nabídce, tak je team building pro krásky, protože jo, já jsem to vlastně ještě i nezmínila, ten projekt Krásky učí krásky, protože vlastně ta každá žena je kráska, je krásná svým nastavením a dokáže druhou inspirovat nebo poučit nebo v čemkoliv další ženu, další krásku, takže proto ten projekt, ty se ho vlastně na začátku i zmiňovala, děkuju. Takže vlastně v rámci tohohle projektu, který zastřešuje mý aktivity, já pořádám 18. až 20. října team building pro krásky na téma smyslnost a odvaha. A je to, jako tentokrát to je v horách, protože to bude jakoby team building, nebude to ta vernisáž, ale bude to jakoby team building. A team building znamená, že tam jsou prožitky a zážitky a budou se týkat odvahy a smyslnosti. A už určitá odvaha je jet na takovýhle víkend a nevědět, co v detailu tam budu zažívat a co budu dělat, protože stoupnout si někdy a udělat odvážný krok otevře někdy mega velký dveře. A to pár žen, když už jsem vlastně měla jednu takovou ochutnávku, o které jsi mluvila, na tu smyslnost, a byl to jenom páteční podvečer a večer, tak stačí. A když to fakt prožije celý víkend, tak to je prostě jakoby za mě velký a je to obrovský otevření dveří. Takže team building na téma smyslnost a odvaha ženy. Není to jenom pro ženy, které už dneska jsou jakoby v nějaký mý větší blízkosti a jsou součástí toho projektu. Je to samozřejmě i pro ženy, které chtějí přiskočit. Vždycky se nám stane, že 1, 2, 5 nových přiskočí a je to pro ně velký. Na začátku si můžou přijít všelijak, ale pak vědí, proč se to odehrálo. To se teďka taky stalo. To jsou fakt jenom opírám o zkušenosti. Takže to. No a pak další vernisáž jako krásy a rozvoje bude tentokrát na Vysočině a to ještě nemám vůbec předpřipravenou jakoby v detailu, v krásných prostorách a bude to víkend nebo spíš asi sobota, neděle 30 listopad až 1. prosinec, fakt jako takový předvánoční. A konkrétní zámek bude v březen, duben příštího rok v Dobříši. Jo, takže takhle to jsou takový úplně jakoby nejbližší. A kdyby ženy chtěly pak dostávat informace, tak ani na mým webu www.krásky učí krásky se dá zakliknout, chci informace o vernisáži a já pak vždycky posílám nějaké informace, když se to blíží. Já určitě pod rozhovor dám i kontakty na tebe, aby prostě, pokud to některou ženu osloví a pokud některá žena bude chtít být ve své kráse a síle, tak jako my a bude se chtít přidat, tak samozřejmě, aby tu šanci měla. Takže každopádně na tyhle velké akce a i ty malé akce se těším a vy ženy se těšte taky, protože to bývá úplně fantastický. A dneska, Romy, já ti moc děkuju za ten rozhovor. Doufám, že byl pro vás ženy přínosem, pro mě teda obrovským, jako vždycky. A byť bychom otevřeli dveře ke své smyslnosti a kráse jenom jedné jediné ženě, pak jsme splnili to, co jsme chtěli, že jo, Romy? Přesně tak, protože každá žena, která si to dovolí otevřít, taky pak čeká krásný, jako krásnější a plnohodnotnější život a to je přesně ono, jo. Potřebujeme, aby my ženy jsme měli tu sílu a mohli ji rozdávat. Ale Hani, my jsme se nedomluvili nad jedné věci a mi to teďka napadá a to by si zasloužilo. Já mám tyhle věci hrozně ráda dělám je vždycky při těch svých akcích, že vždycky by z toho měl být nějaký benefit, jo? Vždycky prostě nějaký win-win je fajn, když existuje. Takže já hnedka teďka, jak skončím, a pokud to někdo doposlechnul až sem, jo, tak říkám heslo menopauza, všechno velkýma písmenama a nastavím díky tobě pro tvý ženy slevový kód na ten parfém, ať si ho můžou užít. A ten kód bude hodně zajímavý. Tak to děkujeme, tak to se moc těšíme, já budu hned první.
Ano, vidíš, tak to jsme měli. Ano, tak když jste Jo. si poslechli až sem, tak velkýma písmenama menopauza u mýho feromonového parfému a ta slova bude krásná. Takže děkujeme moc, Romy, a děkujeme dvakrát vlastně. Moc a mějte se krásně, ženy. Těšíme se na vás. Děkuju, Hani, taky moc a užijte si léto.